Dámy a pánové, naším dalším hostem je Veronika Lálová. Veronika Lálová je především tanečnice. Nedávno taky vyhrála tady v tancování, že jo? Přesně tak. Stardanců. My jsme tady měli vašeho pana kolegu. Já teda myslím, že... sledovala. Sledovala jste to? Fandila jsem mu. Jaký podíl má takhle ten partner na tom, když se takhle vyhraje proti tomu profesionálovi? No, to je jeho výhra hlavně. Jo, no, přesně tak. Já jsem mu sice trošku dopomohla, protože jsem ho to všechno naučila, ale hlavně on jo, vy budete dělat takovouhle skromnou, že jste no, jasně, že jo. Tak to dělají všichni, že naučí toho druhého partnera všechno, že jo, ale ono taky záleží, to pak vyhraje. Jak jim to funguje spolu, že jo. No nám to fungovalo, my jsme byli fakt sehraný a skvělí kamarádi. O vás furt spekulovali takový ty obrázkový noviny, jestli spolu máte vztah a tak. To spekulovali hodně. No, vy jste to pořád vyvraceli, že jo. A pořád vyvracíme. A vyvrací to, a to jim je jedno, oni potřebují dělat vlny. A prosím vás, vy jste mistr republiky v salse nebo v čem? Salse, přesně tak. V párové i v solo salse. To je takový divný ten tanec trošku. O, tak mě docela baví, no. Já vím, ale to takový furt takhle jako... Není to... A tak zase tak jednoduchý to není. Ne, jednoduchý to ne, to nemyslím, ale není to takový jako tělesný. Mám takový pocit teda. A tak... Ono to jde zatančit jinak, tělesně. Možná. Cože? Že to jde klidně zatančit i jako víc tělesně. No to jde, ne, ale vždycky jsem to... Taková bačáta třeba, tak další tanec latinsko-americký. Jaký? Bačáta se to jmenuje. No bačáta jo, ale to je jako verze salsy nějaká. Ne, to je zase další tanec. No tak... bačáta, to by mě třeba bavilo, ale salsa jako... Ta by vás určitě bavila. Bačáta. Jo, jak se tančí bačáta? Chcete jí zkusit rovnou? To jsou takové lehonký kručky, ale ty těla jsou právě jako dost na sobě, no. A pak jste se dala do samby, jsem koukal, že jo? Přesně tak, já jsem odjela do Brazílie studovat tu sambu. Teď, když jste mistr republiky v salse teda, jak jste říkala, ano. Takový i fonaký? Solo. Solo i? Párová. I v párovou. Tak to teď uvažujete, že to bude to samý v sambě? Ne, v té se nesoutěží tady. Ne, jak to? To nechápu. No, ono to moc lidí popravdě ani nedělá tady, víte? U nás. Ale přitom je to něco úžasného, ne? No, jo. My tady máme nějaké fotky. Máme na úkaz, jo, fotky. Ale, ta samba je něco úžasného už taky, protože to, no, tohle, čo, to je ze samby, ne? To je samba. No, to je jiný kafe, hele, no. Ta salsa se netančí právě v tomhle tom peří a v takovém no, salsa je taková, jako... No, taková nuda proti tomuhle. No, asi, a mě to přijde jak ve školce, takový je pacičky, ale tohle to je... To už není do školky. A tohle je z Brazílie? Ne, to je z toho. To je se Zdeňkem Piškulou a s Danem Nekonečným. My jsme měli takovou výzvu, že když se dostaneme do 6. kola, tak si zatancuje Zdeněk právě sambu s tím peřím na hlavě a dodál ještě s Danem Nekonečným. No takže do 6. kola jsme se dostali, pak i výš, takže jsme výzvu splnili. Prosím vás, ale například tohle mít na hlavě, to není tak jednoduchý, ne? Ne, to není tak jednoduchý. Já jsem vám právě přinesla ukázku, abyste to taky vyzkoušel. Jo, oni to říkali, že to je tam někde vzadu, že? No, jsou tam dvě. Jedna je červená, tak tu jsem si říkala, že by byla pro vás. Ta červená. No. Mám vám s tím pomoct nějak? No, to já to unesu, ale ne, já na to vždycky myslel. Zaprvé... Pozorat si nevypíchnete oko, ono to tady má ne, takový... Tak tohle si vezmete vy, ne? Jo, tak dobře. To já nemusím mít dvě najednou, jako. A teďko, jak se to nandává? No, já vám však pomůžu. Takhle to trošku, čekejte. Hlavně mě nic neudělejte. Jo, pokusím. Možná to trošku bude bolet na uši, no, dost to bolí, no. Pardon. Jste mi to dala na spánky, tak? No. Jauva, tadyhle to. Na to odlomím. No, už to máte. Skoro správně. Takhle, jo. Skoro, no. No a vy si vemte tuhle teda. No, padám trošku do Vinetu a... No. Já myslím, že vám to ale sluší. No ne, a teďko to... Ještě byste si v tom měl zkusit zatančit. No dobře, dáme tu bačátu. Bačátu, jo. No. Tak to sice není na bačátu ten kostým, ale to nevadí. A tohle si teda mám takhle uvázat, jako? No, pod vlasama, ale... Pod vlasama?
pod vlasama? Aby to právě nebylo vidět. Jako tam vzadu? Jako já si to mám vázat takhle tam dozadu? Ano, no, no, ale vy asi to nemusíte, vy si to můžete dát takhle, no, no, no. Já si udělám... Já si to teda dám na vlas, podbradovou verzi. Podbradovou verzi. No, a hned mám pocit, že jsem na horách takhle trošku. Můžeme jít zkusit tu bačátu? Tak bačátu, dobře, tak, tak pojďme bačátu. Ale taky to musím držet rovně pořád, jo? Ano, ano. A když jdete po schodu, tak se musíte takhle koukat jenom dolů, jo? Já nesmíte v tom chodím se... Jo, oha. Dobře. A jak nám mají hrát na bačátu? No bačátu to nevím, jestli znáte. Ne, my máme připravený to, co máme připravený. Tak... Máme sambu. No a jak se liší bačáta od samby hudebně? Hodně, hodně, hodně. Hodně, no tak to nehrajte, ale... Tak nám budou hrát nějaký jaký latinsko-americký ten, ne? No počkej, ne, pozor. A ono je to třeba pomalý, ne? Bačáta. Já jsem si právě pro vás připravila pomalou, ale... Bačátu. No, ne, sambu. Protože v tomhle tam se tančí jenom samba. V tomhle, no mě to je jedno, já narušuju ty zvyklosti. Já jsem chtěl vidět začátek té bačáty. Vy jste chtěl prostě tu bačátu, já tomu rozumím. No. Tak pojďte bačátu. I nedřív, tak se dívejte a podle toho to uvidíte. A rovnou v páru, jo, už teda. Tak pojďte do páru rovnou. A půjdeme dva... Byste myslela, že budu sám tady bačátu? Že si budu jako trénovat bačátu sám. Tak pojďte dva kroky do publika. A raz, dva, tři a pozor, teďka uděláte takovýhle ťuk zadkem. Takhle nahoru zadek. No, výborně. A zase zpátky. Pět, šest a teďka do publika zadek. A. A ještě jednou. Já vím, ale dobře, ale jste říkala, že to je hodně na tělo. Ano, ano, tak. A. Tam jdem. Pojďte pryč. Pojďte a. Z divadla. Můžeme jít pryč. Tak, tak to se dá taky. To se dá totiž i v tom rytmu, jo? Pořád se drží. Jo? Raz, dva, tři, ťuk. No tak nám něco hrajte. Já, to je zajímavý, ale tak když to... Tak. Raz, dva, tři, ťuk. Raz, dva, tři, ťuk. A dopředu do zádu. A ťuk. No kam se ťuká? Tak tohle. Prosím vás. To já nevěděl, já tančím 20 let bačátu na zábavách tady. Tak to byla taková zjednodušená verze teďka. No. Bačáty. No ano, ale ano. To tančím běžně. No, no, ale tak ne, asi ale, bych se od vás něco měla ještě přiučit. Vy byste nám ukázala tu sambu, jak vy umíte, ne? To bych mohla. No, to by bylo lepší. Chcete na to tohle, nebo no, bez no, toho? No, bez toho? Myslím, že bez toho. Tak pánové, teďko dejte tady prof. Ať je vidět rozdíl mezi bačátou no. Se mnou a sambou. A to sambou. Bude taky jako improvizace, jenom pro ukázku, jaký je v tom třeba rozdíl, maličko. Ne? My jsme měli možná dát tu bačátu až potom nejlepší nakonec. No a to je jedno. Tancujete ale vesměs bez partnera teda? Sambu ano. Ona samba existuje samozřejmě i párová, to se jmenuje samba gafeira. Aha. A ta se mi tolik právě nelíbí. Já mám radši jako tu karnevalu, protože ta je prostě energická. No ne, ale pak jsou ty tance, že jo, všechny ty jsou vždycky párový. Jo, jo, jo. A vy děláte takové disciplíny, tak salsa, tam se to taky dá střídat, ne? Jo, přesně. Já jsem tancovala v páru nejdřív salsu a byli jsme na mistrovství a tam byla právě disciplína salsa solo.
tak to jsem říkala, no tak to, jak ty to holky tam můžou jako tancovat v životě, bych tam nikdy nešla. No a za 2 roky už jsem tam stála na stupinku vítězů, protože jsme se rozešli s partnerem a tak jsem si řekla, že i přesto budu tančit. Já byste se rozešli s tím tanečním partnerem tím, ano, no, a on byl jako v civilním životě váš partner? Zrovna ten a to ano. Tam asi je hodně, ne, u těch tanečníků? Stává se to přesně tak. No nestává. Protože ty lidi prostě spolu tráví docela dost času, tak... No většinou... A ještě je to takový u sebe, že jo? No to tam má vliv, že jo? Tak ono i tady se, i při té soutěži, tady v televizi se dají některý dohromady, jo, tak ty lidi, no. Jo, určitě. Tak oni, když se pořád mají v náručí, že jo? Tak Petře, když jsi naposled tančil s paní? No, tam mám trošku vroubeček. No kdy? Na Karlových Varech, na festivalu asi 2 roky zpátky. To byste zvládnul, ten tanec? Který? To, co jste dělal vy? To, co jste dělal vy, ten? No tak já myslím, že jo. Jo? Tak zkusím to, no. Přidejte. Ale i s tím pávem. S brkama? No jasně. Taky chcete? No jasně. Tak si dejte. Jasně. Já musím taky pera na hlavu. Jak chceš? Tak já to nechám na tobě. Dobře. Vy si tykáte, jo? My začal první tykat. On začal tykat, že jo? Ale ne, tak tam vevnitř jsme se seznámili, tak já jsem řekl ahoj. Vy už jste jako se seznámili tam? No tak já to, tak dobře, tak jak chcete. Já se omlouvám. Ne, to ne. To je v pořádku. To nedělejte, že to je jinak, než jak to je. Ať to vaše paní vidí, že to je. Jste se tam tak seznámili, že si tykáte. Proto on se žene tady do brků. Trošku ještě dopřed, no. Mě se to tam taky zastaví. Veroniko, nečekejte na něj, vemte si to zelený a... Ne, Veroniko, vemte si to taky. Já jsem na tom zvykla, já to mám pořád na hlavě. No ale pro diváky. Jo, dobře, tak jo. Já právě, že diváci mě v tom... Vidějí často. No. Ono to ta červená vám slušela víc. Tahle je malá. Tady no, si v tom připadám jak nějaký vrabec. Já si asi zkusím tu zelenou. To je jiný druh peří, já jsem právě... Co si zkusíte, zelenou? Petře? Jo. Mně ta červená padá. Jo, tak si dejte zelenou. Vy máte malou hlavičku, no. Jo, ta vám je dobře, no. To je lepší. A já se musím pochlubit, protože tato je pučená, tato hlava. To mám od tradicionu pučenou. Aha. A tohleto je moje. A tu mi dokonce vyrábil dědeček. Jo. No, ono se to strašně špatně schání jenom v Brazílii, takže já jsem si samozřejmě přivezla nějaký hlavy z Brazílie, ale tuhle tu jsme ještě dovyrobili. Jo, on už se čepejzí, hele. No, vypadá to jako takový vánoční havran teďko. Takový nazdobenej. Sedmero krkavců z Brazílie. No, takový nazdobenej jako, ale sluší vám to. Děkuju vám, vám to taky slušelo. No. No to je teda taky větší, ale já si to nějak podržím. Dobře. A kroutit zadkem? Jo, a co teda jdeme tančit? Cokoliv bačátu, asi. Jo? Cokoliv. Hele, cokoliv, jemu je to jedno. Tak. Tak kukuličku. Co se dělá? Tančit! Co říkáte, Veroniko? Že to bude mít paní manželka radost. Veď proto jsme to dělali. Veronika Lálová!